pamatuju si, že táta mě bral tady na Libereckou přehradu, když mi byly 3 roky a zkoušeli jsme brusle, takže to je takový ten první moment, co si pamatuju, že jsem měl brusle na sobě. Tak už jsem trošku nějak věděl, že táta hrál hokej, takže jsem chtěl být jako táta a určitě mě to bavilo, určitě mě to chytlo. Kromě hokeje, fotbal a tenis, no hlavně fotbal, ten jsem hrál jako tak na straně při hokeji. Už to nějakých 15-16, to byla velká sranda, tenis tak rekreačně, ale tenis to je výborný doplňkový sport pro hokejisty. Je tam rychlej pohyb, koordinace očí a ruky, takže to mě baví dodnes. S dětma, to je můj koníček. No. Asi je vzít do bazénu nebo do parku, no, vidět jak si hrajou, jak se smějou, jak tam jsou naprosto spokojení a šťastní. Jirka Hudler byl v Calgary a potom jsem měl Toma Gilberta v Edmontonu, oba super kluci. Tak Jirka je takový přátelský, že vzal mě v Calgary pod křídlo a hrozně mi pomohl i s jeho ženou Haničkou, takže na to nikdy nezapomenu. A s Tomem Gilbertem v Edmontonu jsme hráli spoustu let a taky jsme se zblížili já s mojí manželkou a on se svojí přítelkyní jsme byli takový nerozluční dvojky a bylo to hodně srandy. Rituálně bych neřekl, ale prostě ten zápas udělám úplně to samý už já nevím 10 let, prostě nic se neděje, vstanu, vyčistím si zuby, dám si snídaní, přijdu sem, úplně to samý jak přes kopírák, no, prostě nechci nic měnit, abych prostě na ten zápas byl fakt připravený. Já jsem tady začínal s 15, protože se mi hrozně líbil Tomáš Kabrle, že to je jeden z mých vzorů, a pak když jsem přišel vlastně do NHL, tak tam jsem taky přijel pár čísel, ale dopadlo to tak, že mi dali 5 v Edmontonu a vlastně 5 s tou hrál můj největší idol, to je Nick Lindstrom, takže to byl vždycky na to jsem koukal s otevřenou pusou a pro mě ten nejlepší obránce všech dob, takže jsem rád, že můžu nosit jeho číslo.